Rekonstrukce této historické budovy v chráněné, památkově chráněné oblasti Prahy si vyžádala uplatnění moderních technologií, zejména takových, které dokáží transportovat teplo a chlad z míst, kde jich není potřeba, do místa, kde je zapotřebí. Nacházíme se na balkoně vnitrobloku historické budovy v centru Prahy. Co je to přesně za budovu? Nacházíme se v budově Via Una. Je to památkově chráněný objekt v historické části Prahy na ulici na Příkopě 33. Budova prošla od základu celkovou rekonstrukcí, tak aby vlastně splňovala požadavky nejnovějších kancelářských budov. Je tady doplněna celková vzduchotechnika všech prostor a všechny prostory jsou plně klimatizované a vlastně nabízí v suterénu další možnosti k využití. Jsme tu právě kvůli té technologii. Jaké přesně nové technologie sem byly dodávány? Zajímavostí je, že jsou tady v centru Prahy využity tepelná čerpadla na způsob výměny tepla do vody. Další zajímavostí je, že jsme tady použili vzduchotechnický potrubí, který je odlehčený a hlukově akusticky vyhovující našim požadavkům. Autorem projektu a realizaci provedla společnost Spíš Tangl Technik. Pane řediteli, mohl byste nám přiblížit, jaké vlastně energetické schéma jste zvolili pro tento objekt? Když jsme se k projektu samotnému dostali, tak projekt byl zpracován na vodním chlazení s kompresorovou jednotkou a suchými chladiči a vytápění bylo realizováno, respektive v projektu řešeno pomocí kondenzačních kotlů. Nicméně ve chvíli, kdy jsme se k projektu dostali a začala samotná jakoby bourací práce a začaly se odkrývat prostory, které nebyly do té doby známy, tak jsme museli změnit samotné řešení topného a chladicího systému a po nějakých dalších úvahách a konzultacích s investorem a s budoucím dodavateli těch technologií jsme zvolili kombinaci freonového chlazení s vodní smyčkou, která je v případě potřeby dotápěna kondenzačním kotlem, který je umístěný v suterénu a dochlazována v případě potřeby adiabatickými chladiči umístěnými na střeše. Tohleto řešení v podstatě umožňuje maximální možné využití přebytku tepla či chladu, aby nedocházelo k takzvanému vyfouknutí přebytkové energie do ovzduší, ale objekt v maximální možné míře tyto energie, jak tepla, tak chladu, zužitkovává a v případě potřeby, když je extrémní teplo nebo extrémní zima, tak dodatkovými zdroji v podobě, jak jsem řekl, už kondenzačního kotle, případně adiabatických suchých chladičů, ty smyčce vlastně energeticky pomáhá. Část té technologie vidíme tady okolo nás, ale část je zcela určitě umístěna někde venku. Nebyl to problém z hlediska toho, že objekt se nachází v památkové zóně? Byl to problém, jak říkáte, největší problém, na který jsme narazili, tak bylo umístění nových suchých chladičů pod samotnou střechou objektu. Už s ohledem na to, jak říkáte, že jsme v památkové zóně, nebylo možné tyto zdroje umístit přímo na střechu. Bylo potřeba, aby byly skryty před pohledy kolem jdoucích, aby to nerušilo to panorama, respektive ten zhled stávající centra Prahy. A tím pádem, když jsme zdemontovali stávající část žaluzí a střechy se stávajícími chladiči, tak jsme stáli v podstatě před velkou výzvou, jakým způsobem ty nové suché chladiče na to místo umístit. Což představovalo samozřejmě potíže ve smyslu, že bylo potřeba daný zábor pro velký jeřáb, autojeřáb, provést o víkendu a musela celá akce proběhnout v rámci několika hodin, aby jsme tyto suché chladiče na místo umístili i s ohledem na samotné rozměry možného prostoru, tak na rozměry těch suchých chladičů.
Když vlastně byste srovnal ten projekt, který počítal s rozvodem tepla nebo energie přes vodu a vlastně teď máte rozvody, které používají buď to teda vzduch, anebo předpokládám chladivo, usnadnilo vám to nějak práci při vlastně řešení těch rozvodů po celé budově? Jistým způsobem ano, protože to samotné chlazení, to freonové chlazení, je již realizováno v tenkých potrubích měděného materiálu, které se lépe tvaruje, formuje a je možné se dostat ke koncovým prvkům. Kdyby jsme tady museli to řešit původním systémem vodního chlazení, to by představovalo výrazně větší potrubí. Bylo v tomto prostoru i problém se svařováním, takže ano, námi navrhovaný koncept systému topení chlazení nám naší práci ve výsledku částečně usnadnil, ale každý systém má samozřejmě své pro a proti. Vy jste vlastně zvolili technologii, nebo převážná část té technologie má značku Daikin. Co vás k tomu vedlo? Použití společnosti Daikin nás vedly v zásadě naše dlouholeté zkušenosti s tímto výrobcem, který nám poskytl požadovanou podporu jak v projektové části, tak pak v samotné realizaci. A tento systém vodou chlazeného systému v zásadě jsme nenašli konkurenci, která by toto nabízela. Takže naše rozhodnutí víceméně vycházelo z předchozích kladných zkušeností se společností Daikin. A ještě jednu krátkou odpověď. Nebyl problém s dodacími termíny? V té době, kdy se to realizovalo, tak ještě dodací termíny nebyly samozřejmě tak špatné, jak je tomu dnes. Nicméně dodávalo se to postupně, jak fabrika stíhala naše požadavky plnit. A i na základě toho se víceméně realizovala tato technická část postupně, aby se to dokázalo skládat i s ostatními profesemi. Dodavatelem technologie je společnost, respektive značka Daikin. Co vlastně, jaká technologie nebo jaké prvky zde jsou uplatněny? Jsou tady vodní VRV systémy společnosti Daikin v provedení třítrubka a dvoutrubka a vlastně jsou to zdroje, které jak chladí, tak vytápí celou budovu. Potřeba chladu je tu 1,74 MW, potřeba tepla je kolem 0,9 MW, s tím, že je tady ještě malá plynová kotelna, která má zhruba 300 kW a zbytek vlastně si už dotápí tepelné čerpadla. Mm-hmm. Jsou zde nějaké speciální prvky nebo speciální vlastně řešení, s kterými jste se zatím jako moc neuplatnili nebo nesetkali? Požadavek Innostra byl co nejvyšší účinnost, proto je právě tady třítrubkový systém, který využívá rekuperaci energie z jednotek, které chladí, pro jednotky, které topí. To znamená, že v jednotlivých místnostech, kde se prostě buď to vytápí nebo chladí, tak odtam tak případně přebytečné teplo se stahuje někam sem. Ano, se vrací zpátky do toho systému a používá se právě pro jednotky, které topí. Zajímavostí je tady, že vlastně každá vnitřní jednotka je provozně nezávislá, to znamená, může umožňovat chlazení nebo topení, to znamená, to je ten nejvyšší standard, aby byla co nejvyšší flexibilita v místnostech, to znamená, může být jedna jednotka pro jednu místnost nebo i čtyři, záleží potom na tom uspořádání. A jelikož jsme v historické budově, tak tady nebylo možné použít standardní VRV systémy vzduch-vzduch, ale pouze tady tyto vzduch-voda, které se umisťují dovnitř budovy, to znamená tady do vnitřního pláště střechy. Veškeré rozvody, páteřní větev, to znamená třítrubka, jsou vedené... Myslíte chladivo teda? Ano, jsou vedené ve střeše k takzvaným baseboxům, což jsou rozdělovače, které potom umožňují jednotlivým jednotkám chladit nebo topit. A tato budova tím, že nemá podledy, tak jsem myslel systém takzvaného vertikálního vedení, to znamená mezi okny ve falešném sloupu jsou vedeno třeba 16 svazků měděného potrubí a postupně v každém patře se rozbočuje to potrubí napravo a nalevo.
Ostatně to je tady za námi taky, myslím, vidět dost dobře. Za vámi zleva jsou vlastně příklady těch jednotek, kolik jich tady vlastně je? Máme tady celkem 33 systémů. Jako 33 tady jednotek zde? Ano. Mohl byste ještě trochu přiblížit vlastně, jak systém využívá cirkulaci vody? Ano, je tady takzvaná dvojí rekuperace tepla, to znamená první primární je mezi vnitřními jednotkami, to znamená to je na chladivu, to znamená jednotka, která topí na jedné fasádě, využívá vlastně energii od jednotek, které chladí. A potom využíváme ještě rekuperaci na vodním okruhu, na vlastně smyčce, která vlastně zásobuje všechny ty VRV systémy, protože předpoklad je tady, že je tady jsou tady tři vlastně podlaží primárně určené pro retaily, které budou celoročně chladit, to znamená, budou nám poskytovat odpadní teplo a to bude ohřívat tu vodu, kterou si potom využívá v zimě VRV systém pro vytápění. Pokud bychom v létě pouze chladili, tak potřebujeme to přebytečné teplo odezdat a to se vlastně děje přes dva adiabatické suché chladiče. A co se týká regulace vlastně součinnosti všech těch jednotek, jak jste to řešili? Regulace je dělaná přes nadřazený systém s tím, že vlastně každá vnitřní jednotka má vlastní ovládání, můžete nastavit teplotu, otáčky ventilátoru a zvolit si vlastně provozní režim chlazení nebo topení. Takže všechno se dělá automaticky a zároveň systém VRV umožňuje i rozpočítání elektrické energie, to znamená, jsme schopni přesně říct jednotlivým nájemcům, jaká je spotřeba jednotlivých vnitřních jednotek. A kdybyste měl vlastně celou tu akci zhodnotit z hlediska vaší spolupráce, co byl tak největší oříšek? Já si myslím, že největší oříšek to vůbec naprojektovat, protože jsou tady velice stísné prostory. Taky jsme byli na hraně, co se týče délek potrubí, protože každý ten systém umožňuje celkovou součtovou délku 500 metrů, což často bylo 450-480 metrů. A celkově to sladění, protože obyčejně se používají vzduchem chlazené VRV systémy a tady tyto vodní VRV systémy v České republice nejsou tolik lavíce. Takže v podstatě je to vaše taková pilotní, by se dalo říci, akce, se kterou budete rádi seznamovat vaše zákazníky. V tomhle rozsahu ano. Takže jsme v interiéru a i zde vidíme vlastně uplatnění prvků se značkou Daikin. Buďte tak laskav a popište je trošku blíže. Tak největší počet vnitřních jednotek, zhruba 450 kusů, jsou právě parapetní jednotky. Jsou to jednotky, které umožňují chlazení a vytápění a zároveň do toho parapetu je přívod čerstvého vzduchu, který je naprosto nezávislý. Zde potom probíhají potrubí měděné s přívodem vlastně do každé vnitřní jednotky a každé patro vlastně má přívod doprava a doleva. Potom máme tady ještě v některých částech interiéru mezistropní jednotky nebo kazety, hlavně v chodbách. A tím, že vlastně každá parapetní jednotka je nezávislá, tak tady vlastně můžeme mít i příčku a různě stavět ten interiér podle potřeb zákazníku. To znamená, že tento prostor není jednou daný pro konečné řešení, ale může být vlastně dělen třeba navíc těch jakoby pracovních buněk, že? Ano. A ty můžou být i navíc přestavovány. S tím, že vlastně řízení potom zajišťuje nadřazený systém, který rozhoduje, jestli ta jednotka bude chladit nebo topit podle zvolené teploty. A samozřejmě pokud je velký prostor, tak ty jednotky jsou sdružené tak, aby všechny buď chladily nebo topily. Takže ta variabilita je obrovská a zároveň můžeme rozpočítávání elektrické energie na každou vnitřní jednotku. Jo, takže vlastně, jak jsme byli nahoře v té strojovně, tak tam ta všechno to potrubí jde tímto sloupem, vlastně u něm sloupem dolů a takhle v těch patrech se to všecko dělí. My si vlastně měříme spotřebu elektrické energie venkovní jednotek a potom se to rozpočítává každou hodinu na vnitřní jednotky a je to nezávislé, takže po hodině jsme schopni, pokud by se představil interiér, tak se vlastně k tomu danému nájemci přiřadí určité vnitřní jednotky a jsme schopni udělat přesné vyúčtování spotřeb. To si myslím, že samozřejmě pro investora, případně pro to, kdo pak tyto prostory vlastní velice výhodné, protože nájemník ví, za co platí a neplatí za něco, co neodebral. Že? Ano, je to jedna z klíčových věcí, které jsou nutné právě u administrativních budov.
Já vám děkuji za podrobné informace a těším se někdy příště. Na shledanou. Děkuji za rozhovor.